Pokud máme koncové polohy nastavené, je čas nastavit přijímač SOXY nebo SMXI, který je zasuvný do patice SM, a to pomocí konektoru dole. Starší verze přijímačů mají programovací tlačítko z boku, nová verze přijímače SMXI má programovací tlačítko z hora, kontrolní LED diodu a konektor pro připojení antény. Přijímač připojujeme vždy při odpojeném napájení, takže ho sneme do patice a teprve následně zapneme napájení. Vidíme, že přijímač několikrát zablikal, tím nám potvrzuje, že je připojen a že je aktivní. Uložení ovladače do paměti přijímače najdete v našich dalších videích, nicméně ukážeme si zde uložení jednoho ovladače, kdy se stiskne programovací tlačítko, LED diode začne blikat, my na dálkovém ovladači stiskneme tlačítko, kterým chceme bránu ovládat, přijímač nám třema dlouhýma bliknutíma potvrdí přijetí signálu, čeká, zda máme další ovladače, proto bliká ve vteřinových intervalech, po 10 vteřinách, pokud další ovladače nemáme, přestane blikat a přepne se do provozního režimu. Nyní máme ovladač nakonfigurován a můžeme ovladačem ovládat jednotlivé motory.